Představte si, že máte primární datové centrum, do kterého si umístíte například EMC nástroj EMC Data Domain. EMC Data Domain je řešení pro ukládání zálohovaných dat z deduplikací. Je to řešení, které vám umožní do relativně malého fyzického diskového prostoru uložit velký objem záloh. A to díky tomu, že při klasickém zálohování de facto periodicky dáváte do záloh pořád stejná data, ve kterých jsou pouze nějaké změny. Díky velmi efektivnímu principu deduplikace dojde k tomu, že při každé další záloze jsou ukládány pouze změny a tím pádem ty nároky na celkovou kapacitu toho zařízení jsou výrazně nižší, než kdybyste například museli takhle sajzovat magnetopáskovou knihovnu, kde ty plné zálohy musíte uložit po každé zvlášť. Pokud máte plnou zálohu 1 terabajt, tak na pásce uložíte jeden den 1 terabajt, druhý den 2 terabajt, třetí den 3 terabajt. Můžete to kombinovat s různými inkrementálními nebo diferenčními zálohami, ale má to svá úskalí a zároveň způsobujete to, že ty zálohy jsou pak na sebe vazmené. To znamená, potřebujete jednu i druhou, abyste kompletně obnovili. Řešení s deduplikací jako EMC Data Domain vám tohleto umožní vyřešit velmi elegantně. Děláte neustále plné zálohy, které na sobě nejsou závislé a to zařízení díky velmi efektivnímu a výkonnému deduplikačnímu mechanismu vám umožňuje ukládat pouze změny, takže nepotřebuje takovou obrovskou diskovou kapacitu. To je ale jakoby první stránka věci. Když se zase vrátíme k tomu, jak nám to pomůže v disaster recovery, tak podívejme se na to. Do druhé lokality si postavíme podobný systém. Ten systém může být menší, může být větší, podle toho, jestli se rozhodnete, že budete replikovat všechna data, nebo pokud chcete replikovat data třeba z x poboček do jednoho záložního datového centra. A tyhle ty dva systémy nastavíte tak, aby si data, která jsou tam ukládána, vzájemně replikovaly. Co to v praxi znamená? Řekli jsme si, že vy pravidelně pořizujete plné zálohy dat, ale to zařízení je natolik inteligentní, že si z toho pouze vykouskuje ty změny a tyhle ty změny uloží. Potom, co ty změny uloží, tak tohleto zařízení, pokud jej nakonfigurujeme v režimu replikace, zároveň všechny tyhle ty změny vezme a postupně začne posílat do té záložní lokality. To znamená, že v podstatě vytváříme identickou kopii záloh na dvou lokalitách, ale nemusíme kvůli tomu mezi těmi dvěma lokalitami přenášet veškeré ty objemy neustále. Přenášíme pouze změny, což nám umožňuje velmi snadno naimplementovat podobné řešení i přes internet nebo různé pronajmuté linky, kde samozřejmě platíme za to přenosové pásmo a vzhledem k tomu, že tam přenášíme v uvozovkách pouze backupy, za to nechceme určitě platit hodně. To je zároveň technologie, která vám velmi snadno umožní například postavit si to sekundární zařízení nebo tu disaster recovery lokalitu u nějakého service providera, který poskytuje fyzický hosting, kam si to zařízení můžete uložit. Nebo v některých situacích u service providera, který poskytuje pouze virtuální hosting, což je další věc, která vám umožňuje snížit celkové náklady. Tím pádem velmi snadno dosáhnete řešení, kdy máte veškeré zálohy jak lokálně, tak je máte ve vzdálené lokalitě i hned připravené úhnově, kam je přinášíte kontinuálně po velmi pomalých linkách, to znamená s minimálními náklady. A odstraníte veškerou potřebu přenášení nějakých pásek mezi lokalitami nebo odnášení offsite. To znamená, odstraníte i riziko chybování třeba lidského faktoru, někoho, kdo musí pravidelně ty pásky vzít, někam odnést, vyplnit protokol o tom, že to někam odnes a tak dále. Tohle je pouze krátké shrnutí, co nám takové řešení přinese. Tím, že pracujeme na discích a ne na páskách, tak můžeme dosáhnout výrazně rychlejších záloh a obnov. Tím, že pracujeme na principu deduplikace, tak jsme schopni veškerá data uložit s daleko nižšími požadavky na fyzický úložný prostor. A zároveň tím, že pracujeme jenom na úrovni změn deduplikovaných, tak jsme schopni vybudovat backup v disaster recovery lokalitě, kopii těch backupových dat s minimálními náklady na přenosovou linku.